Třída z mateřské školy v Bučovicích na Školní ulici se zapojila do projektu Zdravé nohy, zdravé dítě. O jaký projekt se jedná a jak bude realizován, vám poví vedoucí učitelka Martina Zbytková a Josef Hanák z rodinné obuvnické firmy Boty J. Hanák R. ze Snovídek. Pan Hanák ze Snovídek nám nabídl spolupráci a vznikl projekt s naší mateřskou školou Zdravé nohy, zdravé dítě. Projekt spočívá v tom, že nám pan Hanák ušije zdarma papuče na pobyt ve třídě a na spaní. Co by mělo být výsledkem projektu, nám řekne pan Hanák sám. Výsledkem projektu by mělo být to, že teda ty děti, které dneska máme, ten problém je celostátní, nebo celoevropské, nebo celosvětové, je ten, že ta valgozita kotníků a varozita kolen je dost vážná. Jedno rameno níž, jak to druhý. Tady v Bučovicích jsme nenašli jedno dítě, které by nemělo rameno níž, jak jedno, jak druhý, a valgozitu kotníku. To ještě, když jsme dělali, takový projekt byl dělaný v Holešově, tak tam to nebylo v takovém procentu, jak je to tady u vás. Dělali jsme ve Vyškově, máme ve Vyškově, tam bude jedna první třída, to samý bude mít, akorát, že tam nebudou spávat v botách, posteli jako ve školce, ale doma. A tam je ten problém ten samý. Takže dá se říct, že je to tak velký celostátní problém a myslím, že stojí to zauváženo. A my se tady našli v Bučovicích a ve Vyškově, jak městský úřad Vyškov, anebo Bučovské městský úřad. Tak já myslím, že dostaneme se do lepších situací v republice v motorice těla. První den bylo tedy dětem zkontrolováno držení těla, změřeny velikosti chodidel, vyzkoušena eventuální velikost bot a vše patřičně zapsáno, aby mohlo dojít k výrobě. Za 14 dní byly dětem dovezeny výrobky k použití. Jaký význam má pro děti samostatná stélka, kterou jste nám dodal do jejich komerční obuvi? Význam je takový, že jestli je to do obuvi, kterou jsme vám dodali na ty papučky, anebo do komerční boty, je důležitý, že noha se nám potí 4%, má ty 4%, prostě musíme odvíct to vlhkost. A pokud neodvedeme tuto vlhkost od chodidla nohy a z boty, a na to tam slouží uhlík, které nám to absorbuje. A tím dochází k tomu, že až to člověk vyzuje, on se změní se teplota z 20 nebo 31,5 stupně, kterou budou mít oni v těch botech, anebo budou mít těch papučích, tak ta teplota se změní, vytlačí pachy, první pachy a potom vytlačí vlhkost. A tím ta celá bota, ta vlhkost se sníží. A ještě by mě zajímalo, kde ten roste noha. Jak často vlastně nám budete ty papučky vyměňovat? No, budeme jim vyměňovat až do konce školního roku, vám vždycky dáme. Ono se může říct, že po Vánocích ono tam těch 5,5 stupňa, jako dalo by se říct, vždycky ta noha poruste, u každého to je jinak těžko říct, ale to budeme se snažit, aby jsme to pořád vyrovnávali, aby ty papučky měly to sami i ty boty do té postele, která je důležité věci, protože ta funguje tak, že pokud ležíte, tak nepůsobí na vás gravitace a váha těla a potom jde všechno do ose. To znamená, že ti děti, co mají valgozitu kotníku, varozitu kolem, jedno rameno níž, tam se to bude spravovat. To rameno bude trošičku díl trvat, jo? Tady u těch valgozitu kotníku a varozitu kolem, tam to bude rychleji, ale ty ramena, to bude trvat i rok, protože to je tam ještě potom ty ramena, řekni, jak páteř, je složitější věc, ale prostě se to vyrovnává. A to už je na rodičích, aby se začali se na to dívat, nebo se dali tady ve školce. Prostě necháme si to, ten závěr až nakonec, a nakonec třeba zimy, a zjistíme to nebo ono a všechno ostatní. Dobře. Takže Bučovice, do Kopnický, samozřejmě Vyškov taky, první třída, ano. Ale to už to jako to, když bylo v Holešově a to bylo v roku 2010 a tam se to nám spravilo
ty problémy nebyly tak velký v tém Holešově, jak dneska za 10 roků později. Katastrofa. Ať jdete do jakékoliv škole, do první třídy, všady je to stejný. Tento projekt a jeho vyhodnocení bude trvat delší dobu. Do něj jsou zapojeny i jiné třídy, například z Vyškova či Holešova. S výsledky vás samozřejmě seznámíme.